Dalším interpelujícím bude pan poslanec Jiří Valenta, který bude interpelovat přítomného pana ministra průmyslu a obchodu. Prosím. Vážený pane ministře, v médiích se objevila informace, že Ministerstvo průmyslu a obchodu nedodrželo jakési závěry, na kterých se společně dohodlo při jednání se zástupci Ministerstva vnitra, týkajících se projektu rozvoje sítí nové generace. Nejen jako řadový člen poslanecké sněmovny, ale zejména jako předseda sněmovního podvýboru pro ICT průmysl a e-government bych se vás rád zeptal na obsah toho, co tedy mělo být a má být konkrétně podle zmiňované dohody, tedy ještě zapracováno do státní strategie Národního plánu rozvoje sítí nové generace a do operačního programu ORPIK-PO4. Ptám se vás také i na další důvody tohoto silně medializovaného sporu, zahájeného údajně dopisem ministra vnitra Chovance z 8. června, kde vám vytýká, že vaši úředníci nebyli od října loňského roku schopni zásadní připomínky do plánu zapracovat. Tento nastíněný, řekněme, názorový nesoulad mezi ministerstvy může do budoucna vygenerovat nejen zvýšení bezpečnostních rizik státu, ale i další ohrožení hospodářského růstu České republiky. Je v tomto ohledu také pravdou, že byste měl urychleně předat vnitru kompetence k vybudování a provozu registru pasivní infrastruktury a také na ministerstvo vnitra přesunout odpovědnost za národní plán rozvoje sítí nové generace? I k těmto údajně zamýšleným opatřením bych prosil o váš komentář. Děkuji. Děkuji. Prosím pana ministra. Vážený pane předsedající, vážený pane poslanče, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, děkuji za tento dotaz a rád bych reagoval na to, jak je to s rozvojem vysokorychlostního internetu. Vysokorychlostní internet je jednou z největších priorit Ministerstva průmyslu a obchodu. Je to věc, na kterou je alokováno v evropských fondech na příštích 7 let 14 miliard korun. A podprogram, který se tímto bude zabývat, bude spuštěn na konci tohoto roku. Jak jistě víte, Ministerstvo průmyslu a obchodu spustilo jako první přijímání výzev na další období. Výzvy byly vyhlášeny 29. května a přijímání začalo 1. června. V tomto konkrétním bodě budou tato výzva vyhlášena pravděpodobně na podzim. Co se týká oněch debat s ministerstvem vnitra, tak je tam debata o tom, jakou úlohu by v této věci mohla hrát Česká pošta, respektive její odštěpný závod zabývající se IT. My tuto možnost nevylučujeme, udělali jsme proto některé kroky, aby i státní podnik, který pravděpodobně vznikne z odštěpného závodu, se mohl k těm fondům dostat. Co se týká Národního plánu rozvoje sítí nové generace, tak to je věc, kterou jsem tuším včera odeslal do mezirezortního připomínkového řízení a bude probíhat debata mezi všemi rezorty a dalšími připomínkovými místy a také samozřejmě s odbornou veřejností, jak se k tomuto plánu postavit. Roli státu, která byl prvním sporným bodem na plánování, přípravě a podmínek soutěže, jsem zmínil. Druhým požadavkem bylo umožnit čerpání dotací z OPIK i státnímu podniku, pověřenému přípravou plánování následnou správu sítí nové generace. Tento požadavek je nadbytečný, neboť z veřejné podpory nejsou v našem plánu vyřazeny státní podniky realizující projekty v dané oblasti. Musí ovšem splnit požadavky jako jiní uchazeči o dotace a musí podat nejlepší projekt.
Třetím tématem byl požadavek na výhradní upřednostnění optické technologie. MPO je přesvědčeno, že přes její nesporné kvality není takový krok možný, neboť by znamenal porušení legislativně daného principu technologické neutrality. MPO vychází z evropské i národní strategie. A poslední požadavek byl převod správy nově zřizovaných sítí výhradně do správy státního podniku pověřeného plánování, výstavbou a správou sítí nové generace. Tento požadavek jsme z výše uvedených důvodů odmítli, neboť je v rozporu s evropskými strategiemi. Dneska jsem se s panem ministrem dohodl, že pošleme své úředníky vedené náměstky do Bruselu, aby tam diskutovali s evropskými úředníky, do jaké míry jsou možné změny již stávajícího plánu na čerpání evropských fondů, kde je to vše celkem jasně definováno evropskými dokumenty. Chtěl bych říci, že veřejná pomoc v oblasti vysokorychlostního internetu je velmi žádoucí, protože by to mělo pomoci znevýhodněným oblastem. Na straně druhé je tam i další podmínka Evropské unie, že by neměly být zmařeny stávající investice. V našem případě se zřejmě jedná primárně o takzvané wifinářské firmy, které provozují nějaký internet, který nevždy splňuje ty kritéria, které jsou požadovány od vysokorychlostního internetu. Čas, pane ministře. Jasně. To já myslím, že to je to hlavní, co jsem chtěl říct. Děkuji. Zeptám se pana poslance, zda chce uplatnit doplňující otázku. Pokud ano, prosím, máte slovo. Děkuji, pane ministře, v tomto ohledu vám rozumím. Takže tím potvrzujete, že veškeré nesoulady, které vznikly mezi ministerstvem vnitra a ministerstvem průmyslu a obchodu, jsou zažehnány. A ještě jste mi neodpověděl, teda jaký máte názor, nebo jestli už došlo k předání kompetencí k vybudování a provozu registru pasivní infrastruktury ministerstvu vnitra. Děkuji. Prosím pana ministra. Za ten dotaz. Já nevím, jestli jsou všechny tenze zaženány, ale dnes se dohodl s panem ministrem vnitra, že je budeme řešit. A to druhé, to předání kompetencí, no to já nemohu udělat, ani kdybych chtěl, protože to rozhoduje kompetenční zákon, který mluví jasně. Děkuji. Děkuji, pane ministře. Tím končí 10. interpelace.